Dneska si uděláme vepřový maso na nudličky s česnekovou sírovou omáčkou. Takže co budeme potřebovat? Sůl, pepř, mi tady svítí sluníčko blbě. Misku takovýhle mražený zeleniny, která je prostě namíchaná. Jednu smetanu, šlehání, ale já ji použiju na vaření. A strouhaný sýr, ten tady mám zbytek, takže ho potřebuji sdělat. Cibuli, no a trošku česneku. Tady mám na pánvičce nachystanou lžičku sádla, takže si to nechám pomaličku rozpálit. No a mezi tím si nakrájím na kostičky cibuli a ten česnek. A dám to, jakmile se mi rozpeče to sádlo, tak to dám lehce orestovat. Jo, takže si všechno nakrájím na takovéhle kostičky. Prvně si dám na sádlo restovat cibuli. Mezitím si nakrájím na kostičky taky ten česnek. A ten tam přidám, jakmile bude cibulka sklovatit. Tak, jde to blbě. Tak. A ten česnek tam přidám, jakmile ta cibulička bude trošku sklovatá. Jaký budeš mít kostky toho česneku, to záleží na tobě, protože ono to stejně dostane takovou krásnou česnekový nádech. Takže cibuličku takhle zesklovatíme. A lupneme do toho ten česnek. A co se nám to takhle bude restovat hezky, tak si nakrájíme taky maso na takový parádní nudličky. Asi tak centimetr, teda půl centimetru nudličky. Jo, takže já si jdu sdělat ještě to maso. Když máme maso takhle krásně nakrájené na takovýhle krásný úhledný nudličky, tak si vezmu, já tady mám po ruce tapijakovou mouku, ale můžeš si vzít jakýkoliv škrob, takhle to prostě posypu, obalím v tom škrobu, takhle, a proč, aby to zůstalo hezky šťavnatý, a tím pádem se nám potom zahustí ta šlehajda. Tak, jak to takhle máme, ten česnek, ten je trošku rychleji hnědčí než ta cibulka, koukej na to, ale voní to krásně do česneku. No a v této fázi tam přidáme to maso a orestujeme si takhle ty nudličky. Když se ti to zdá trošku suchý, můžeš tam přidat lžičku másla nebo lžičku oleje. Já tam přidávat nic nebudu, zvládneme to takhle, bez tuku. Teď nevím, jak to mám natočit, abyste to dobře viděli. Takhle, když mám rozdělený krásně upečený nudličky, nalekej se toho, že se ti to připíká trošku ze spodu, to se potom odvaří. Tak stáhnu plotinku na 7. Když mám trošku větší kousky té zeleniny, tak si ještě takhle můžu překrájet a dám to takhle k tomu masu. Tak. Ta zelenina je zmražená, takže jak bude pouštět šťávu, tak ono si to ze spodu začne odvařovat, nemusíš mít strach. Tak já si takhle překrájím ještě tu zeleninu, dám ji tam a pořád to maso takhle prohazuju. Když je zeleninka velká, tak nějak podle mých představ, tak jak říkám, dám ji celou,
všechno takhle k tomu masu. Podívej se, ona začne pouštět vodu a hezky se ti to od toho dna začne odlepovat. Tak, necháme to trošku dusit. A zalejeme to tou šlehačkou. Ne. Prvně to osolíme a opepříme. Tak. Žádný jiný koření tam nedávám. Tak, když to takhle máme, aby se nám to rozpustilo všechno, tak to teprve teď zalejeme šlehajdou. A nakonec to zasypeme sejrem. Proč ješ nakonec? Protože ten sejra, ta šlehačka teď bude pracovat a zbytečně by se nám to připalovalo. Tak, teď to necháme trošku rozdusit. Ono se to samo zahustí. No a když to maso s tou omáčkou má asi takovouhle konzistenci, podívej se, jak nám to krásně zhoustlo, zasypeš to tím sejrem. A rozmícháme to. Podávat to budeme s vařeným bramborem a medvědím česnekem, což je zase úplně boží kombinace. Tak. Necháme ten sejr takhle rozpustit v té smetaně. Máš krásnou sýrovou omáčku s nádechem česneku. No a můžeme podávat. Takže vezmeme si talíř. Naše vařené brambory s medvědím česnekem. Je tam víc česneku než brambor, ale to vůbec nevadí. Dáš si brambory. Ups. Tak. No a dáme si tam naše maso na nudličky se sýrovou omáčkou. No, já si použiju tu lžici z těch brambor, protože to má přece jenom tekutou konzistenci, tak je to k těm bramborám úplně super. Tak, podívej se, jak to hezky vypadá. Ještě líp to chutná. Tak. No a když máš ještě syrový česnek, takhle ten medvědí, tak to ti můžeš ještě posypat. Já už si tu chuť kazit nebudu. No a takhle nádherně to vypadá. Takže nechte si chutnat, přátelé, a u příštího videa zase. Čau.